Takže čusky, vítám vás Tomify z Cheetah Games.cz a tohle je můj první let's play na The Sims 3. Právě si tady uděláme postavu. Tady máme nějakého týpka, tak nejdřív si zvolíme jméno. Tak, asi tam dáme takhle, a to má styl. Pohlaví budeme muž. Mladý dospělý, tak je to správně. Trošku si zlepším to. Špeky. Nicméně to dáme tak nějak takhle. Tak nějak do toho středu. Tak, asi takhle. Tak. Růžovej, zelenej. Dudu. Tak to je nezajímavý, takový zomboj. Dobrá, tak to jsou základní věci. Vlasy. Tak. Asi ani žádnou čepici. Dáme tady nějaký vlásky. No. Se tady toho moc víc nebude. Ne. Takže tyhle vlasy, této barvy, moc světlý, takhle. Čepku, si žádnou čepici mít nebudeme. Tak, obočí. Prostanu. Tak. Vol si nic. No, to radši necháme takhle. A rostáme lidí hlasy. Tak. Obličej dáme tento. Oči. Dáme tyto modré barvy. Tak. To. No. Tak, radši to necháme takhle. Jdeme mnohem dál. No si dáme tenhle. Pusu si dáme to první. Make-up taky nic, tetování taky nic. Tak. Tak, teď hadříky. Každodenní oblečení. Jestli trička jsou dobrý. Necháme mu toto tričko. Dáme mu nějaký pěkný džíny. Tak. Botky. To jsou tyhle, tady, budeme mít tyhle brejle, nebo jiný, necháme tyhle, tyhle hodinky, tak slavnostní oblečení,
To mám jasné. Co to má s tou hlavou? To počkat. Takhle. Na spaní. Tomu dáme taky tohle. Mě štvou ty vlasy, že nějak jako nechcou běhat. Sportovní. No, takhle ho necháme. Tak a plavky. Dáme tyhle a uděláme hezky zelený. A vlasy zase. Tak to je z oděvu všechno. Teď osobnost. Vlastnosti, tak mu tam dáme nějaké vlastnosti. Duševní předpoklady. Bude to genius. Počítačový mák to bude. Well done, si tady něco naklikej. Bude. Strach z nahoty. Tak mu dáme sportovní, společenský, přátelský a životní styl. No, milovník přírody. Osobnost máme. Přání. Tak si dáme šachovou legendu, ať je zábava. Oblíbené věci. Tak. Jako jídlo si vezmeme mix těstoviny. Oblíbená hudba bude. Pop. A barva je zelená. Hlas. Tak, já myslím, že to by mohlo stačit. Tak. No jo, to je kráska. No. Tak, tohoto je moje postava. Příští díl doufám udělám brzy a budu se stěhovat do nového domu. Pro dnešek se s vámi loučím, takže čau, zdraví vás Tomify a moc děkuji za to, že mě sledujete. Čau. Yeah.